Ahoj, vítejte u dalšího dílu Hearthstoneu. Zdravím. A my se dneska půjdeme podívat na výlet do Ameriky. Půjdeme na žebříček, když už jsme tam, ať si trochu zašplháme. A protože tady máme hodně karet pro zlodějku, tak pojedeme s naší Pinky. Že je to v Americe, tak se nechal anglický název těch charakterů. Tady, když máte účet Hearthstoneový, tak máte Ameriku, Azii a Evropu oddělenou a na každém je to úplně nezávislý, takže tady máme jiný karty než v Evropě, tak se nedivte. Tak jiný počet zlata, jiný pořadí v žebříčku, Jinýho hráče. jinýho hráče. No, tak hraju to já většinou, to sedíš ty. No, máme jiný Sprint si hráče. nevemem, nech, tohle si necháme a tohle To je nechcem. dobrý, to Barbara je dobrý. No to jo, ale tak dobře, jako, a ho nechám. Kobane, kobane, no tak. Několik kolem budeme mít co hrát. Ninja. Ninja, ninja. Můžeš zahrát díku. Čičiko, tak co uděláš, druide? Asi nic, druhý většinou nic nedělá. Někdy tak jo. Ameriku. A nepoužívám asi ne. Nebo jo. Když Jo, dáš here příští kolo, tak budeš we mít hlavní silnější. go. No, dobře. Musíš šetřit. Já nemůžu šetřit, když on má 30 života. Máš taky 30. To jo, ale těch 30 je mých, tohle mě není. Ne, nepříjemná záležitost. Už tam se sází, co tam ještě vymýšlí. Za tři many. Nemáme sáp, nemáme. To by bylo výborné, kdybychom měli. Assassinate. Co s tím budeme dělat? S tím budeme dělat? Má to malý útok. Asi tam vysaď ten sly. Tohle spíš ne. Dva. Máme tři many, jo. Tak dej ty fanov na ice, jako. A proč jako? No, tak protože to dá novou kartu a máme to akorát tři many. Já nevím, uvidíme. To je plejtvání. Je to plejtvání, no ale vidíš, teďko budeme příští kolo schopni odlechtat. To nebudem teda. Budem. Nebudem. Jde za dvě, tamhle to je. Dobře, tak možná ne. No nebudem, no. Ale on má ještě jedna, tak kdyby to opravdu chtěl ten assassinate. To je zajímavý druid. Obrana. OK. A trochu zpomalí. Není to úplně ideální stav. Co tak tomu dá říct? Možná jsme to ani neměli hrát na obranu. Dobře, no. Máme tam dvě assassinate. Když tak ho zabijeme, tak jako tak. A sprint nemáme. No, tak tam dej díku, s tím jedem, no. Co můžeme dělat jinýho? Tohle ne. Je to sice smutný, ale musíme, no. Tam první. Sliza. Sliza? Slime ten hezký, tohle je máme jenom ošklivý, to 17, no to je trochu problém. No. Tady se to otočí. Malinký problém. Malinký, no, malinký. Stala, Ježíš Maria. No, no. Jako je za sedm se nechat. Dalších sedm. To ne, budeme. Budeme na to bídně, no. Máme obránce. Hej, obránce, dobře. A dej to, no. A já myslím, že by bylo možná hodný ho zabít. Sedm života. Je to trochu riskantní, no. Zloděj má riskantní, jenom trochu. Riskantní povolání. Nepřišli nám moc dobrý kouzla. Ale máme teď trochu přítomnost, co on mu dá. Neměl by už mít žádný posilování na toho slizáka, tohle není tak impresivní. Jo, slizáka to není slizák. Tak není, no. Je hezké, když je to protivník.
Já nic jiného nezbývá. Máme si sprint. Asi jo, no. Tohle pozabijíme. Musíme to pozabíjet. No, teď to přijde. A lepší pozdě než nikdy. Musíme se nechat mít, má málo karet. Třeba tam nějakého obránce taky mít. Nemáme. Nemáme, no. Ta nás může rozsekat docela jednoduše, když bude mít Force of Nature. Ještě, že to přišlo teď. OK, dobrý, takže plejtva. Co uděláme my? Zase najít. Nic jiného nám nezbývá. Moc jinýho nemůžem. Co ty dělat jinýho? No nevím, prohlídni to, co tam je. To není na nic. Pak to tam nebude stačit. Nebude. Tak dej to zase si najít, no, bohužel, jako s tím malinkým životem, co máme. No, a něco za tři. No, že? Tak tohle, no. To. Tím se držíme. No, tím jo. Na začátku nás trochu roznes. Má dvě karty. To je sakra. To je problém. Velký. Tohle nám nepomůže. Jak to vyřešíme? Vzdáme se. Počkej. Dva, máme útok 3, máme backstep je, třebujeme, tohle by mohlo vyjít, ne, dej backstep. Dej zbraň. Počkej. Vyjde to nebo ne? 3 to dá, to vyjde. Takže dej zbraň a ten počkej, oil. Počkej. Můžeš dát tady tuhle lepší, to bude asi lepší to dát na ní. Hrajeme to, no, týma příšerama to zabij. Jak příšerama? No těma dvěma našima. Jako, protože na to nemůžeme rozhodně. No to... Máme méně života než jeho útok. No, 20, kolik máme, že ten útok, kolik to tam je na ty? 6. 6, to je málo. Snakes. No, sakra. It has to be snakes. No, no, ježišmarja. Třeba obránce nutně. No. Nutně obránce. Jak jsme... No ne, ještě máme ten Betrayal. Ten nás... Hele, dej. Mačka, no, tak to vyřešit. Počkej, tohle si musíme rozmyslet. Tohle. Dáme tohle. Tím zabijeme jedno. Když dáme backstep, zabijeme druhý slim. Jenom, že nám tady zůstane příšerka ze života. To přežijeme, jedno kolo to přežijeme. Tak to takhle udělej. Dám na toho, dejte na to. Backstep. Teď můžeme... Teď můžeme dát tohle a ještě si přidat zbraně. Nebo můžeme dát něco jiného. Co? Musíme to udělat tak, aby jsme měli příští kolo a šanci ho zabít. Přidat zbraně asi jednoznačný, to ničemu nebrání. Takže zautoč na toho. Bude mít 13, 14 a my mu vybereme... Dej tohle, no. Ten je výdržnej. Teď se ukáže, kdo vyhraje. Pokud má něco útočního, tak on. Legendární příšerka? Je to legendární nebo není? To legendární. A vyhrajeme, ne? Ale to nám to přijde. To nám to přišlo. Něco výherního, viď? Bitlord. Tak jsme vyhráli. 5 a 8. Stať... Počkej. No. Vyhráli jsme nebo ne? Jo. 5 a 8 mám... Ne. Ne. Nevyhráli jsme. Tak mu zabij toho jeho. Ještě jsme teda mohli zkusit dát, jestli by nám nepřinešla nějaká pěkná karta. Možná, že bychom vyhráli s tou novou kartou. No vidíš, vyhráli bychom vyhráli už tohle kolo. To je jedno, klepni ho, snad nás nezabije. Já nevím, co tam, něco tam jde. Měli jsme nejdřív dát. Měli, no, vždycky je lepší si nejdřív vytáhnout kartu, aby to byla chyba. Pokud tohle to prohrajeme, byla to naše chyba.
Tak čího jestli má jiného? Force of Nature, to má další legendární příšeru. Teď by to měl správně vzdát. On to neví. Má tam legendárky, ale nepomáhaj mu. On se vzdá. Asi mě, jako. Tak co? Už mohu být mrtvej. Mohu být mrtvej, no. Ještě můžeš dát, no, nedávaj asi, protože z toho by mohla vylítnout nějaká další legendární, a nevím, jestli nějaká legendární má tont, ale jestli jo, tak by se měli problém. Tam špekuluješ, nic nemáš, nemáš manu, nemáš... Co myslíš, že nás naštve, že se vzdáme, to teda ne, kamaráde. Jsme na výletě, vím. No, se vzdáme, takže... No, bohužel... I naši... přes ty chyby, dobrý. No. A ještě jsme dostali bonusovou hertu. Takže zlodějka se nestalo. Ze zlodějku hrajeme v Americe, protože tam máme lepší karty. V Americe nám přišly karty pro zlodějku, v Evropě nepřišly. Tak zase příště. Ahoj. Ahoj.